Krásné, teplé sobotní odpoledne. Všechny vás vítám na dnešní slavnostní události, kdy jsme se sešli, abychom byli svědky uzavření manželské smlouvy. Chci přivítat nejprve a hlavně ty dva, kvůli kterým jsme se tady dneska všichni sešli, kterými jsou mladý pan Richard Opolecký a slečna Milena Řeháková. Vítám rodiny našich milých snoubenců a vítám všechny vás ostatní svadební hosty. Dnes jsme se sešli, abychom byli svědky toho trochu odvážného kroku, pro který se Richard s Milenou rozhodli, totiž vstoupit do manželství. Protože aspoň pánové, kteří jste ženatí, tak víte, že manželství není až tak jednoduchá a snadná věc. Přesto věřím tomu, že manželství je nebo se může stát tou nejkrásnější věcí, která nám byla dána. A jak je to zvláštní, že právě naši milí snoubenci Richard s Milenou, ti, kteří se kdysi vůbec neznali, dnes tady stojí, aby se zavázali jeden druhému pro celý zbytek života. A tak dnešním dne, milí snoubenci, se pro vás některé věci změní. Možná, že až do dneška jste si každý tak nějak trošičku mohli dělat, co jste chtěl, ale ode dneška, Richarde, ode dneška to bude jiné. Ode dneška už nikdy nebudete svobodný. A Milena dnešním dnem dovoluje Richardovi, aby se stal skutečně součástí jejího života. A tak možná, že dneska některé věci necháte za sebou, ale věřím tomu, že tím, že jste se rozhodli udělat tento krok, vstoupit do manželství, že ve společné budoucnosti vás mnoho dobrých věcí čeká. Tak jak jsme seděli, povídali, když jsem o vás přemýšlel, tak o vašem dnešním dnu, o tom, co všechno je před váma, tak se mi vybavil jeden takový krátký příběh, možná bych řekl podobenství z Bible. Je tam napsáno o dvou mužích, kteří byli stavitelé, stavili na první pohled stejně hezký dům a je napsáno, že první postavil svůj dům na písku a potom, když přišla velká voda, vichřice, bouře, ten dům, který měl základ, který nebyl úplně nejlepší, sebrala voda a nepřežil to. O druhém staviteli čteme, že to byl moudrý stavitel, že postavil svůj dům úplně na jiném základě, postavil svůj dům na skále a potom, když přišla velká voda a vichřice, bouře, ten dům, který měl dobrý základ, to všechno ustál a zůstal stát. To, co bych si přál, milí snoubenci, Richarde i Mileno, abyste stavěli ten váš nový domov, domov vašeho manželství na tom nejpevnějším základě. Aby kdyby náhodou přišla někde nějaká bouřka nebo něco podobného, aby dům vašeho manželství to všechno ustál a zůstal stát až do konce. A takovým základem pro každý dobrý vztah a zvlášť vztah v manželství, kde jsme si celé roky tak blízko, je vzájemná láska. Takže láska nás učí mít opravdu v úctě jeden druhého. Láska nás učí si vzájemně odpouštět. Láska nás také učí jeden druhému v tom vztahu nechávat vedle sebe dostatek prostoru, dostatek místa, aby jsme se oba cítili dobře a volně, ale zároveň zavázáni pro to společné, a to je naše manželství. A teď ještě než přistoupíme k manželskému slibu, chci říct, že snoubenci prohlásili, že spolu vstupují do manželství a že jim nejsou známy okolnosti vylučující uzavření manželství, že navzájem znají svůj zdravotní stav a že zvážili úpravu budoucích majetkoprávních vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Snoubenci se dohodli, že budou užívat každý své dosavadní příjmení. A teď bych chtěl mít snoubenci, Richarde, Mileno, abyste si stoupili hezky proti sobě. Můžete se držet za ruku nebo za ruce, jak vám to bude příjemné a pohodlné. Abyste se během slibu párkrát sem tam, párkrát podívali hezky jeden druhému do očí. A nejprve po mně bude opakovat ženich Richard pro svoji nastávající. Moje nejmilejší Mileno. Moje nejmilejší Mileno.
Odevzdávám se ti dnes v manželství. Odevzdávám se ti dnes v manželství. Rozhodl jsem se, že tě budu podporovat. Rozhodl jsem se, že tě budu podporovat. A že tě budu vždy inspirovat. A že tě budu vždy inspirovat. Že se s tebou zkusím hodně smát. Že se s tebou zkusím hodně smát. A že tě budu pozbuzovat v čase smutku a nesnází. A že tě budu pozbuzovat v čase skutku a nesnází. Rozhodl jsem se tě milovat v časech dobrých i zlých. Rozhodl jsem se tě milovat v časech dobrých i zlých. V době, kdy se život zdá být jednoduchý. V době, kdy se život zdá být jednoduchý. Ale i v době, kdy bude složitý. Ale i v době, kdy bude složitý. Rozhodl jsem se, že tě budu vysoce respektovat. Rozhodl jsem se, že tě budu vysoce respektovat. A že si tě, mileno, budu vždycky vážit. A že si tě, mileno, budu vždycky vážit. Toto vše ti daruji nejen v tento den. Toto vše ti daruji nejen v tento den. Ale po celý zbytek našeho života. Ale i po celý zbytek našeho života. Děkuju, můžeme prosím zatleskat pro ženicha. A teď podobně nevěsta milená pro svého vyvoleného. Můj nejmilejší Richarde. Můj nejmilejší Richarde. Rozhodla jsem se ti dát ze sebe jen to nejlepší. Rozhodla jsem se ti dát ze sebe to nejlepší. A že nikdy nebudu požadovat víc. A že nikdy nebudu požadovat víc. Než jsi sám schopný dát. A než sám schopný si dát. Rozhodla jsem se, že vedle tebe budu neustále růst. Rozhodla jsem se, že vedle tebe budu neustále růst. A že budu ochotná přijmout jakékoliv změny. A že budu ochotná přijmout jakékoliv změny. Tak, abych náš vztah udržela živým a zajímavým. Tak, abych udržela náš vztah živým a zajímavým. Rozhodla jsem se tě milovat v časech dobrých i zlých. Rozhodla jsem se milovat tě v časech dobrých i zlých. Se vším, co ti mohu dát. Se vším, co ti můžu dát. A se vším, co pociťuji uvnitř. A se vším, co pociťuji uvnitř. Tak, jak jsem jen schopná. Tak, jak jen jsem schopná. Úplně. A navždy. Úplně a navždy. Děkuji a prosím o dobrý aplaus také pro nevěstu Milenu. A nyní se ptám pana ženicha. Pokud jste se, Richarde, rozhodl dobrovolně vzít si zde přítomnou slečnu Milenu za manželku, odpovězte zřetelně a nahlas ano. Ano. Děkuji. A pokud, Mileno, vy jste se rozhodla dobrovolně vzít si zde přítomného mladého pana Richarda za manžela, odpovězte zřetelně a nahlas ano. Ano. Děkuji. Krásný. Zvědavili to teplo, viď? Trošku se potřebuji. Trošku dost. Nechápej se, ale všechno v pohodě. Bylo to krásné. A nyní prosím o první manželský polibek, prosím. A protože jste, Richarde i Mileno, splnili všechny požadavky právního řádu České republiky k uzavření manželství, prohlašuji před Bohem, státem i zde přítomnými svědky vaše manželství za právoplatně uzavřené. Druhý řádek podpis ještě. Co myslíte? Druhý řádek rozený. A ještě jednou, Richarde, tady mě do manželství. Opulecký stačí jenom? Stačí. Tak, Milena. Dejte tady však Milena za to, aby matrika byla spokojená. Tak a ještě tady jednou. Stačí Řeháková. Já děkuji. Prosím svědky k podpisům. Tady se podívejme. Je tady na pořádek. Co to je? A ještě jednou tady svědek. Děkuji.
Smírek tady. Už jsem opálený, ne? Tak, až je tady jedno. Takže přátelé, dneska společně připíme hlavně na naše novomanžele, na Richarda, na Milenu, na vaši lásku, na vaši společnou cestu. A připijeme také na zdraví všech nás ostatních. Na zdraví. Na zdraví. Děkujeme. Že neděkujeme. No tak to tak, trošku se rovnám. Udělíme se. Jo, businku. A to umím taky. A já to můžu. Oni máme houby. Tak pozor, pouštíme, přátelé. Ještě ne, počkej. Už jo. Raz, odpočíte. Raz, dva, tři. Jo, je dobro, ale je to dobře. Gratuluju. Jsem rozpekla. Dobře, je to parádně, jsi nádherná nevěsta. Není hodnej. Děkuji. Jsem rád, že jsem byl tady. Bylo to super, děkuji. Jsem byla hrdá. Já jsem se dneska vymodlila, teda to bude. Nic tak máš. Máma. To ještě hůř. Nádherná. Krásně. Děkujeme. Děkujeme. Budeme se hodnáčit chvíli maličko. My taky. My taky. Asi dovolujeme takovou. Děkuji. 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 Já jsem si to taky trošku cukrový, ale je to krásný. Díky, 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 díky tobě. To se dovolu taky popřát. Děkujeme, děkujeme za holoubky. Doufám, že se vám vrátí domů. Určitě. Užijte si to. Naschranou. Naschranou. Hodně štěstí. Děkuji, paní Řehákové. Děkuji moc. Co se máte s kamou? Pane Řehákové, já vím. Snad všechno bude v pořádku. Co se máte s kamou? Udělám všechno pro to. Ještě víc těch hezkých filmů. Sám. Bylo se ti to dobře. Jo. Začnu taky, jo? Děkuju. Ať vám to klape. Děkuju, děkuju. Líbilo se ti to. A ty se hezké tam děkuju. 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 Mě hodně štěstí. Je to ubrešené, je to ubrešené. Snad nám to vyjde. Ať mám to vyjde. Děkuju. Vládla jsi to, abych to pojďte. Ještě není. Já vím, jdi potom dovnitř. To líbilo se vám to. Jo. Nebylo to zmatečný trošku na začátku. My jsme to trošku zkrátili, aby to bylo lepší pro vás. No, je to jako čas je hrozný. Jsem strašně rád, že tady jste se nám. To se ti zvlodnil ten celý kvíč. To přání tvoje. Moc, moc, moc. Dědečku, pojď mě. Děkuju. Nevíš, do čeho vstupuješ, ale je to hezký. Já fakt to zvládnu nějak. On si nejmenším jako ty aspoň. Ale než to víš, že jo. Jsem dorazil. Děkuju. Děkuju moc. Děkuju, že jste přišli. Díky, že přišla na úřad. Jsem rád, večer taky dorad, samozřejmě. Jo, abychom si to ještě ujasnili, ještě jedno. Děkuju moc. Hodně zdraví, štěstí a taky hodně dětí. Chceš, jo, abychom dorašli večer, dnešní čas, jo? No, dobře. Jo, děkuju, že přišli. Jim přejeme hodně štěstí. Zdraví. A tím to vyjde. Lásky. Pohody. Taky něco. Hodně dětí. Hodně dětí, nejenom dvě, to stačí. No klidně i jedno. Jedno. Jo, tohle ještě na mě!
brvou, musíš to, ale tohle víš, kdyby náhodou... Na nás, musíš to vypít. Na nás. Tak do co? Ta píše. Milá Milenko, milé Richarde, v vašem svatebním oznámení stojí krátce a výstižně napsáno, že na světě jsou nejsou důležité věci, ale okamžiky. Jednoho takového výjimečného okamžiku jste byli právě svědky. Svatební den, který zde nyní slavíme spolu s vašimi přáteli a příbuznými, je velkou slavností. O to větší, neboť samotné manželství ani neodpovídá do chudoby. Většina párů na ně ani nepomyslí. Berou se to jako staromodní rituál. Přestože jste moderní lidé, je vidět, že ctíte tradice a to mě těší. Proto si zároveň dovolím provést několik slov k roli rodiče. Pro tvou matku Milenko i pro mne znamená dnešní den pochopitelný zásah do života. Jsem totiž přesvědčen, že nevěstin otec ve srovnání s rodiči ženicha je postižen víc. Protože křehká dívka potřebuje spíše ochranu než silný muž. Dnešním dnem se však role otce, coby ochránce, odsunuté na druhou kolej. Richarde, jsem přesvědčen, že tuto ochranu mé dceři poskytneš. To říkám otřejmě. Tradice byly udělit vám několik dobrých rad a receptů na úspěšnou cestu manželství. Ale naskýtá se otázka, existují vůbec takové rady a přání? Přání jsou jako děti. Láska je přivádí na svět, čas jim dává dozrát a trpělivost vyrůst. Vždyť každý manželský pár je stvořen jedinečnými a nezaměnitelnými individuálně. Jedno je však, se dá říci, budete-li spolu šťastní, záleží jen na vás obou, na vaší dobré vůli, vašich pohledech a vaší ochotě k zažití. My všichni vám přejeme štěstí a spokojenost, proto jsme jste si před chvíli řekli své ano. Ať takových příjemných okamžiků máte v životě co nejvíce. Všem ostatním přeju příjemné prožití svatého. To poslo z mé strany vysloveně. Chcem vám poděkovat, že jste přijali naše pozvání. Samozřejmě chtěl bych ještě upozornit, vzpomeňme na lidi, kteří tady s náma dnes nemůžou být. To jen tak bych doplnil. A to, co máte na stole, každý z vás, jako od nás je poděkování, je tam víno a jsou tam mandličky. Ty mandličky, jich tam 5. A mají znázorňovat, někomu měli mi pomož? Láska, štěstí, zdraví. A to 2 si můžete vybrat. Co byste chtěli. Takže děkujeme za vaši přítomnost a užívejte si dnešní oslavy. No, je to moment, který v životě každého změní vše. Říkám už i pan Bukovička. Od této chvíle se nerozhodujete každý sám za sebe, ale vždy společně s respektem k tomu druhému. Nechci mluvit o vzájemné toleranci, úctě, respektu, kompromisech a porozumění. Na to jste dostatečně vyzrálí a jistě už i zkušení, abyste si vše uvědomovali. Ale chci mluvit o tom, že stojíte na prahu života, plně očekávání, přání a snů. Hledejte spíš duchovní bohatství. Najdete bohatství v kráse společných chvil, společného poznání, společných prožitků. V tom je to pravé bohatství, které vás bude sjednocovat, které vás bude povznášet, které vás bude osvobozovat a které vás naplní uspokojením, které vás bude snad i dávat vám sílu, sílu překonat veškerá úskalí, sílu naplnit význam a ideu manželství pro celý váš život. Vzory našich rodičů, dědečků a babiček i nás samotných jsou vám dostatečným příkladem, že můžete kráčet životem společně v lásce a porozumění. Naším velkým přáním je, abyste i vy předali tuto krásnou rodinnou štafetu i vašim potomkům. Naším velkým přáním je, abyste pro ně byli vzorem i vy. Mějte každý den na paměti dnešek a vše, co jste si, byť by jen potají, nebo pokradmu, nebo v duchu vzájemně slíbili. Povzneste se nad malicherností, užívejte si každičké chvilky, važte si neustále jeden druhého. Žijte si společný život na plné pecky. Přejeme vám hodně štěstí
a držíme palce, ať vám vaše odhodlání žít společně vydrží. My budeme vždy připraveni vám jakkoliv pomoci, bude-li to v našich silách a budete-li si to přát. Konečným příběhem, naplněný láskou a vzájemným porozuměním. Honza. A Neny. Každý pozor, jak vám to sluší a jak báječný pár tvoříte. Ať se na vás tak díváme i po letech a vaše manželství je opravdu šťastné. Ze srdce přeje Lenča, Pavel a Beátka. Všichni vám tento pro vás tak významný den gratulují a přeji vše nejlepší. My se k ním samozřejmě připojujeme také a zároveň vám ze srdce přejeme, aby i po letech se o vás říkalo, to je pěkné a šťastné manželství. Andrea, Petr, Veronika a Petr. Buďte hrát. Děkujeme moc, krásně. Dvě srdce spojené vzájemnou láskou jsou tím nejkrásnějším, co se dá v životě najít. Miloš, Petra, tým. Jo, Tereza. Z celého srdce jen to nejlepší, ať se vám vydaří vše, co si na společném životě přejete a představujete. Takže jen to nejlepší. Novomanželům hodně štěstí, lásky a vzájemného porozumění ze srdce přeje. Helena. Martin. Hinek. Já už vím. Živilo, živilo mnoga leta, zdraví byli mnoga leta, živilo. Mnoga leta zdraví byli, mnoga leta živio, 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 živio. Děkujeme. Teď asi ty mám na malučka.
Milenko, milý Richarde, dnešní den jsme si opravdu užili, svatba byla krásná a přejeme vám, aby vaše manželství bylo tak šťastné jako naše. Hou, hou. Milý Richarde a Mileno, přejeme všechno nejkrásnější, nejlepší. Nejdřív děkujeme vám za pozvání na vaši svatbu. Jdete ještě střílet? Hlavně hodně tolerance a spokojenosti, ať spolu dokážete vyjít i v situacích, ve kterých budete myslet, že to nepůjde. A chci říct, že vaše svatba je úžasná, bylo to krásné, obřad hrozně dojemný. No, když si na to vzpomenu, tak se mi chce plakat, protože ti houslisti, ten orchestr, prostě bylo to krásný. Nemám co říct, no, fakt hezký. Řekneš něco? Řekneš ajoj? Milí Richarde a Mileno, moc krát děkujeme za pozvání na svatbu, moc se nám to líbilo, užili jsme si to a těšíme se na diamantovou svatbu.
já můžu říct, že opravdu dneska jsem byl šťastný a že ani jsem nečekal, že to pro mě bude tak silné. Přál bych jim, aby byli spolu šťastní, protože oni to mají všichni, mají obrovský potenciál. Přeju jim, ať ho využijí, ať jsou šťastní a je ten den aspoň tak pěkný, jako byl dnešní, celý ten jejich život. 90, 60, 90. Funguje to! A obou dvou bych vám popřál, aby vám to dlouho vydrželo, protože si myslím, že jste skvělý pár, krásný pár, krásný lidi jste a dlouho jsem nefotil takhle romantický pár a takhle krásnou svatbu, jako byla ta vaše. Milenko a Richarde. Milenko a Richarde. My bychom vám chtěli popřát samozřejmě hodně štěstí, protože to je strašně moc důležitý. Ale když jsme vás dneska viděli, tak si myslím, že ho zase tak moc potřebovat nebudete, protože si ho umíte vytvořit sami. A myslím, že mluvím za všechny, když řeknu, že vám to strašně moc přejeme a doufáme, že se potkáme na stříbrný, na diamantový, hodně dětí, zlatý a hodně dětí a na křtinách a všude možně. Pusinky. Na to, že se od nás vlastně skoro, nechci urazit vás dámy, ale skoro generaci od nás, tak jsou hrozně milí, krásní, sympatiční, takže musí mít krásný děti milí a přejeme mi opravdu všechno to nej, ať jsou šťastní, ten život je těžký, ten život, ale opravdu oni se to vybojou, oni jsou úspěšní a myslím, že mluvím za všechny, že opravdu jsme moc rádi, že jsme byli pozváni a nemáme o ně obavy, myslíme si, že se k sobě velice hodí. A přejeme jim to nejlepší. Máme moc rádi, moc. Já přeju novomanželům všecko nejlepší do toho nového života, ať se mají rádi. A my jsme unesli nevěstu. A budete to stát, Richarde, nějakou písničku a ještě dvojku. A ještě dvojku šampaňské. Budete to stát nějaký peníze, vole. No a když není? Dobrá, veš. No, jedu. Jo. Já nevím, pojď mi pomoct. Díky. A ty? Ne. Nejdřív dvojku, Richard. To jsem zaplatil ze svýho. Dátej máš. Tak jo, nalej mu. Už je moje, přátelé, dobrý je to. Je zachráněná, na? Tady máš. A stíval jsem. Uznal to hezký. A byl jsem dobrý. Na to, že tě v tom nechali všichni Moraváci vykoupat. Bych nechal tě větší. Richarde, tohle byl důkaz toho, že vím, jaký to je být vedle ženy, kterou miluje. Doufám, že tohle budeš mít úplně stejný z Mily. Máte nádherný vztah a doufám, že vám to vydrží. Ty se nenechal mě. Ne, povídej. A ještě zkoušel. Zlatičko, povídej. Já vám přeju za nás oba, aby se váš život stal nekonečným příběhem, naplněný nekonečnou vesmírnou láskou. Tak. Vím, jaký je to být vedle ženy, kterou miluješ. Dobrý, tak jo. Richarde, vím, jaký je to být vedle ženy, kterou miluješ. My vám za oba přejeme, aby se váš život stal nekonečným příběhem naplněný láskou. A porozumění. Tak. Tak jo. Já nevím.
Řekni, já tady vlastně nejsem, já jsem běž, lásky rozpustil. Běž tancovat, takže... Řekni, já tady vlastně teďko nejsem. Takže Richarde mi... Jak se jmenuje? Richarde... A to jste kolegové. Richarde s Milenou, já bych vám chtěl popřát všechno nejlepší do nastávajících let. A hlavně teda ať hodně štěstí. No, asi všechno. A co ještě jim popřeješ? Lásku. Lásku, hlavně hodně lásky. Hlavně lásku. Hlavně hodně lásky. Ať nechytno. Je to romantické. Chytena za chvilku té. Pomalinku možná bychom to mohli ještě, ne? Tak to zkuste, jestli to poletí. Je to náročná věc, to prostě vzpomínka. Není to pro každýho, ale už jo, už jo. Máte krásný svítlo na polovu. Zkuste to pustit. Ale už jo, už to má tu tendenci. Vás nezajímá vypouštění ampionku? Jo, jo, no já bych. Vás nezajímá svatba? Vás to nezajímá? Ještě, že mám nehořlavý vlasy. Ať to nenabourá. To si přeju. Kolik stojí takový kostel? Hele, minulý týden o tom psali článek, že to zapaluje takhle baránku. Říkám, kolik stojí takhle kostel? To žije jako, to žije. Prostě to je na něj. No to vás napadlo brzo, ne? Yeah.
Milenko a milý Richardku, milá švagrová a bratříčku, já vám přeju, abyste byli spolu šťastný a spokojený na věky věkův. A už jsem se vyčerpala, všechno máte v gratulacích a přáních a všem možným jiným, takže buďte šťastný, milujte se. A pozdravujte mámu a tátu. A pozdravujte mámu a tátu, no, to je trdlo, takže mějte se hezky. A rád.